osobám, který tady nejsou. Ale to nevadí, Pán si je pokoří, protože oni přijdou na tu cestu, protože já jsem tam a tam, kde je Ježíš, tak budou všichni, že jo. A já v něm věřím, protože já hodně lidí přesvědčím a dám je na tu cestu, kterou mají. Nedělám ze sebe Bůh ví, co nejsem. Nechci. Ale chci říct jenom to, že prostě aby ty lidi neodvinovali toho pastora, že to dělá pastor. Tady to je nejdůležitější a tady to by se mělo kázat, že hodně lidí ho odvinují, že dělá to dobro, tak jak dělal Ježíš dobro, tak ho taky obvinili za to dobro. A teď budou obvinovat pana Julka pastora, ale nemáte se mu tomu podat, protože on dělá moc dobrý věci, protože to je fakt boží služebník, náš pastor. Haleluja. Chvála Pánu, že nám ho dá. Děkuji moc krát. Díky Pánu se zpátky dali dohromady, protože jsme se za to modlili. Modlili jsme se ve jménu našich dětí, ve jménu našeho Pána. A díky Pánu jsou zase spolu. Děkuju Bohu, že prostě je, že existuje. Věříme v něho. Modlíme se k němu. Kláníme se k němu.